Já se musím jako přiznat, že jsem teďka asi plánuju switchnout na sumo zpátky. Easy, pojď! Tak teď jsem si málem utrhl ruce. 400 deadlift bych chtěl dát. Pojď! Takže jo, čau lidi, jsme tady v New Parku v gymu. Původně bylo v plánu, bo jeli jsme za nevídaným hostem a původně bylo v plánu, že pojedeme vlakem, ale stál se nám také menší fuck up, že to jsou nějaký výluky. Takže jsme v půlce toho jeli zpátky k nám do mýho města a tam jsme jeli autem, že jo. A abych vám konečně toho hosta představil, tak je to nevídaný host jménem Pavel Benda. Čau, takže já jsem Pavel Benda, je mi 17 a dneska budeme zvedat těžké váhy. Pojedeme bomby, on se představil sám, což je super. Teď si nějak rozcvičíme, protáhneme a jdem dát rakety a bomby. Já zkusím možná zase 3 kila, poruším tu přípravu, ale tak žijeme jenom jednou, že jo? A ty máš v plánu kolik? Je to tak, tak a já půjdu 2x310, zkusím, bez traček, takže na té klasické ose, tvrdé. A uvidíme, jak to půjde, půjdu předtím ještě nějaký série 290, 275, takže můžeme jít asi na to. Jdeme na to, let's go! Oh. Tak, jak se protahuješ vůbec? No tak to bych radši nenatáčel, to je ne? Dobrý vzor. Tak, jdeme na to. I lost my senses, fist up in your face, you need to get this. Gonna put the pressure in your pelvis. You fucking nervous, and sick of all these lies. And there ain't the only reason why you're playing for. S čím byla řeč? O tom, jako si vezmu osu, jestli doma je soutěžní. A jo, prostě normální něco jako v gymu a dám si asi tu soutěžní. Já budu to stejný, ale trošku podle jinačí organizace, takže IPF-ko. Na to půjde slyšet, měl jsem mikrach tady, takže mělo by. Že si potom nějak rychle nohy a může mít na to asi. Teď naposledy v gymu, když jsme mrtvali, tak jsem zkoušel sumo. Teď se moc stydím, já jsem sumo, měl jsem tam nějakých 100 šedé. Jako, není to úplně jako špatný, ale prostě sumo je pro G. Já jsem už něco dodat. Čekej, ti dám mikrofon. Já se musím jako přiznat, že jsem teďka asi plánuju switchnout na sumo zpátky. Takže zkusím zatáhnout 350 do konce roku na sumo. Bohužel budu gay, ale tak aspoň toto, prostě každý gay netáhá 350. To je fakt, no. Máte první otázku, můžu? Zajímá mě, co děláš za školu a co máš potom v plánu dělat po škole? Já teďka dělám elektrikáře, jsem v druháku, maturitní obor na 4 roky a po škole uvidím, jakože pokud se jako do té doby dostanu jako na nějakou úroveň, že už mi to bude živit, tak asi zkusím jako full time fitness a pokud ne, tak asi budu dělat elektrikáře a tohle bude můj koníček dál, takže uvidím. Děkuji ti. Není špatná práce, dělám instalatéra, že jo, takže... A ty práce se co? Cení samozřejmě, že jo, protože práce rukama prostě. Za ty české ručičky, no. And if we spot ya, freeze when I see him out. Duke in the deaconess, save for the seasoning. Pussy the reason why I spark up a thread. Five fingers on your neck, huh. Foot up on the pad, nigga, don't respect, no. Niggas not my offspring, treat them like my step. Update, teď máme na ose 108D. Půl dvojku, jedničku a... Vlastně 20 nahoru a uvidíme, co ty? Tak teďka mám tady naložených 220, pak přidám na 250, to půjdu všechno jedničky, bez straček, pak půjdu dvě série 275 na dvojky s tračkama, 290 s tračkama na dvojku a pak asi si zahodím tračky a chytnu to parádně do ruk a zvednu 2x310, doufám. Říkám furt, že lepší prostě jezdit na mrtvolu hook, než třídavej, jako není to špatně, ale prostě... Zase prostě buď táš hookem, anebo táš mix gripem, protože nemůžu. Prostě lepší je hook. Je tam snížení riziko utrhnutí bicepsů.
Easy. Celý večerák. Paďu, bum, easy. Paďu. Paďu, bum, easy, pač. Bum, paďu. Lehká, paďu. A paďu, easy. A další. A bum, paďu, easy. Bum. Paďu. Hop. A paďu. Bum. Easy. Paďu, paďu, paďu. Paďu. Dášu. Jak hovno. Ha, ha, ha. Teď ty vole. Taky věci nedělám, já jsem trapnej. Já jenom tahám mrtvoly. Loglift, to není pro mě. Lopařu moje PR-ko. Poslední, bum. Easy. Jak hovno, bum. Paďu, paďu, paďu. A bum. Jak hovno, paďu. To mám rád, tady to mám rád, miluju. Hustý. Tak, teď jste viděli loglift, týpečka 130, myslím, že tam dával, možná, ne, 130. A teď zpátky kam, k mrtvolám, že jo, k nám, my jsme tady ten hlavní, že jo, ne, chceme. Easy, bum. Hezky. Easy. Já si dám na závodek vrstvu tady. A pak si dám jakože ještě vrstvu přesto třeba buď tím blokem, anebo no jak jako prášek si dáš v ruce. No, no, pojdej. Že ono, jakože jsem slyšel, že to používalo třeba jakože jinaký na mezinárodní závodek a že jim to hodně potom líp držel hůl. No právě, že jo, já jsem někdo slyšel, že to jako nemůže, víš, jakože to tekutý, víš právě, já nevím. Jakože já jsem s tím nikdy neměl problém, takže... Taková taky ne, no. A kdyby to bylo zakaz, jak je to legálně dobit, jak je to. To je fakt, no. Easy. Jo, mám ký zlozek, prostě si košu nech ty, jak idiot. Ať si pak jdu tahat. A jak to nám ten hedge, jo, si zaberu, tak je krev všude prostě. Takže po naučení z tohohle, toho nekouzí si nechty. Ani ty, Jarmilo. Opět jsme v rubrice otázky a odpovědi. Mám to další otázku. Kdy jsi dostal ke cvičení, nebo proč, jakože co tě... Protože jsem byl tlustý, no, tak jsem podat tlustý, ale já jsem zvedám hodně. A jinak, když dostal jsem se ke cvičením, dejme tomu třeba půl roku dozadu, to byl nějaký květen 2020. A prostě jsem byla korona, karanténa, tak jsem jako nic nedělal, nabral jsem třeba 15 kg za tu dobu. Jsem nakonec nějaký 90. Takže jsem začal jakože cvičit doma, rok a půl. Mm-hmm. Do nějakého ledna 2022 jsem byl jako cvičil doma, jenom kliky, potom jsem ještě cvičil bicák, takže možná potom... Ale jo, máš takový zbíječky. Jako, jedna z mých nejtěžší partii by řekl, že ruce, takže jakože už 4 roky skoro cvičím. A do gymu chodím od ledna 2022, takže to budou už, dejme tomu, 2 roky a 2 měsíce. Super. Díky za odpověď. Co říkáš na takový výkony po... No, no, že já jsem úplně trapnej, vůbec bych to měl cvičit. Ne, to hustý, ty vole, jako takhle. Taky jsem v koroně, ty vole, jsem to jsem taky měl ve sklepě fitko svoje. Vždycky šel, cvičil svoje ve fitku. Pak jsem šel ven za barák, prostě dělal zhyby, třeba 100 zhybů prostě, vole, pack mental, ty vole. Já jsem to dělal to stejně, ale s klikama právě. Prvá klikoval, pak jsem šel do gymu, poprvé stovka na bench. Takový milestone, no. Že to má asi nějaký potenciál, tak jsem začal zvedat víc a víc. Prostě. Mělo. No, no, a mělo. Víme tomu, že jo. Střel, ale dobrý, ty vole. Ne, co to mám říct, ale je to úplně hustý, vole, že v 17 taháš tolik, ty vole. To bylo, jakože bylo to těžké, ale tak si myslím, že to je 310, takže bez toho dneska nejdu dom. Ano, je to takhle. Má to další otázku, můžu? Jo. Takhle v mezipauze. Co máš v plánu za závody? A kolik půjdeš startovní váhy, nebo celkově? Teďka mám jako, dejme tomu, že mám tento rok 10 závodů, takže... Jo. A teď byl ten nejbližší, což je oblast klasická. Jakoby základní soutěž v IPF-ku v ČSSD a tam zkusím nějaký maximálku na high bar dřep, že má jakoby osu na krku
Pak půjdu close grip bench, zkusím 200 kg close grip. Co? A pak jakoby ten 330, který mám příští týden, jakoby zkusím zase na soutěži. Takže národní rekord, 10 kg, nad můj národní rekord. Blázen ty vole. Já jsem poprvé viděl, což asi každý, tak jsem si říkal, že mu prostě vlastně není 18 nebo 17, že jo, jsi říkal, bez tak kecá, vole. Jsem byl 17 ve vězení, no. A já jsem potom právě zdal storku a tam bylo, že jsi měl nějakou občanku nebo něco, já jsem říkal, no tak, dobře, nekecá, vole. No. Ne, a ti asi jako kupa lidí asi nevěří, veď? Jakože teďka už je takový, já už mám jakoby na stránkách, jakože prostě nějaký věk napsaný nejde. No jasný, jasný, no. Takže jako už to jako, dejme tomu, lidi věří, ale teďka mi hodně lidí píše, že nejsem natural právě zase. Takže jsem si moc nepomohl, no. A seš nebo ne? No samozřejmě jsem, že jsem, no. Já jsem taky natural, tyhle. Já něco furt máte všichni, prostě. Ty záviděl, no. Když máš čistou stravu, tréninky, prostě všechno ti funguje, tak proč by ti nefungovaly váhy? Momentálně mám na ose 2 pade a už teďka porušuju přípravu, ale nevadí. 2 pade jsem naposledy jel týden před, už ne, nikdy, tyjo, už to díl. Ale teďka bych to normálně jako jít klasicky 2,40, ale půl 2 pade a když to půjde, tak půjde vejš a vejš a vejš. A uvidíme, že si dát připravit a jdeme na to. Teďko mi tady Pavel, neboli Pavel, můžu ti tak říkat, ne? Jo. Byl tak hodný a půjčil mi osmičky, já jsem je tak dlouho nepožíval. Nevím proč, nějak mi to nesedělo předtím, to si pamatuju. To opráším a zkusím to, no. Ty vole. Tak teď jsem si málem utrhl ruce. Já jsem zvyklý u trháček vždycky, že když to pustím, že to odváže samo. Když jsem to pustil a ruky, tak jsem udělal. To je svegerský zvedání. To bych ještě neměl, tyhle. Že není to žádný zázrak, ale takhle nakopne ti to pořád, jakože nakopne ti to dost. Jasně. No tak zkusím. Tak díky, Pájo. Taky asi vyzkouším trošku, protože dneska to je takový trošku mrtvý. Teďka se mám trošičku a pak to nakopnu. Začne zkusit, vole. Mám na pana Pavla další otázku. Mám tebe takový pikantnější dotaz, zajímá mě. Kdo tě nejvíc na český a slovenský fitness scéně sere? Máš někoho takovýho? Nebo ne, že sere jako sere, ale jakože jo, co jako nemusíš nebo to? Nevím, jakože jsem jinak trenkač se jmenuje. Já jdu domů, ale... No, nevím, jakože... Tím říkám, že nechci žádný beefy nebo tak, jenom se zajímá. Samozřejmě sranda, ale... Jakože asi mě tak nikdo nesere, no, už zvedám víc než všichni ostatní, takže... No to je fakt, no. Takže už jakože nikdo nemůže zvedat víc než já, jako dejme tomu, jakože z té naturální scény bych řekl, už tady moc lidí takových nebude, ale jakože nikdo mě nenasal poslední dobou, anebo jsem na to zapomněl, takže mi nenasal tak moc, abych si to pamatoval. pojď vše, no. Tak kdo sere mě, ty vole? Už žádný hrot, no. Já nikoho časem vybífuju. Já taky. Číslo to vyšlo. No jo, opět do kleška, vole, někoho vybíflujem, ty vole, vybíflujem, vybíflujem. Tak za 100 000 lajků jdeme do kleše, dostal jsme dva proti sobě. 100 000 lajků a... Kolik vážíš? Kolem kilo. Tak já bych dal váhu 110 váha. Můžem. Dám 10 kilo dolů, nahoru. Jo. Ale special stars 10, ready. Takže to je výzva, takže Clash of the Stars, že jo, pokud chcete, 100 000 lajků a jsme tam jako na koni, že jo. Takže domluveno. Tady to vidíte, podepsaný. Teď jdeme tahat. Už tam jsou přes 3 kilča. Jakých 29 kg na národní rekord. A máš tam 310, ne? Jo. Je tam 300. Klasický trénink, no. Je tam 310, takže klasický trénink pana Pavla.
tady je kas. Pojďu, lehká. Easy, pojď. A bum, pojďu, pojďu, pojďu. Easy. Další, pojď, bum. Pojďu. Ty vole. Kousíček. Na píču. No tak, takže jsem v přípravě, že jo. Měl jsem dneska původně 2.40, mám opáčka na serky. Ale jako jsem tady s panem Pejvlem, s nejsilnějším tyhle deadlifterem tady, vole, 17 letým, tak jsem to prostě musel snout a zkusit ty 3 kila zase, že jo. Zase to nevyšlo, ale cítím tam úplně, že progres, že když to do těch závodů vypiluju, to tam prostě zvednu. Prostě půjdu hukem. Ty tam prostě zase ten dotah, že prostě jakmile jste někdo ve špatný startovní pozici, tak už to prostě špatně potom dotahává a je tam prostě problém, no, ty vole, u toho dotahu. Ale máme tady zázračný hočup prášok, který by možná mohl pomoct. Pokud bude druhý pokus, tak třeba by to mohlo jít. No, zkusím ještě druhý pokus, to už teda počítám, že to nebude úplně jako fresh, jak ten první. Zkusím si dát hočup prášok a uvidíme. Chci si dám pauzičku malou a let's do it. Kurva! Kousíček. Ty vole! To jsem fakt trapný, vole. Děkuji ti za plácání. Kousíček. A tady ten byl lepší pokus, ty vole, než ten první. Takže já jsem šel svůj top set 2x310. Bylo to jako docela těžký, ale když jsem se díval na video, tak to bylo vypadalo to celkem v pohodě, jakože technicky správně. Záda mi z toho nebolil, což je jako celkem rarita. A jakože jak se na tom dopadl ty? Nebo... No, jakože jsem jako v přípravě, že jo? A opět jsem hecel 3 kila. Sice to zase nepadlo, že jsem na dva pokusy. První pokus byl takový, oba pokusy byly taky jako na prd, ale první pokus byl horší jak ten druhý, co se divím, protože moje druhý pokusy jsou prostě pokud, že to neodlepím, anebo že tak jako lehce nadzvednu, ale teď ten druhý pokus jsem dal prostě nad kolena a pak už to vlastně nešlo a... Atmosférou tady. Yes, byl to tady atmosférou, atmosférou. Mám to tady rád, ty vlastně poprvé tady fakt hustý. A prostě ty vlastně teďka, že hecuje, to mě fakt na tom prostě baví. A u nás Jun za taky úplně suchý, občas přijde prostě, no. Cívky trošku potrápil, už skoro nemůžu mluvit, ale stále to za to. Takže co teďka pojedeme? Já bych šel ještě nějaký doplňky na záda, teďka bych šel nějaký přítají předklonu, nějaký 4 serky bych dal asi. Něco lehčího už jenom, jakože půjdu, mám za týden závody, takže to nechci přehánět. Pak bych šel nějaký, jakože mají pull-ups, jakože přítají na hrazdě. A pak můžeme jít nahoru na druhý patro a tam něco vymyslet ještě, jak to bude. Takže počuli jste správně, jdeme na to. A vám přeju pěknou podívanou. No to postříkat tady už. Přešli z deadlifteru na fyzičky, jo? No. Jo, trošku, no. To je těžká práce pár lifterů, no.
last century. To ještě dojedeme. Zuby, potom se přesuneme nahoru. A tam se dá nějaký bicák. Něco ještě vymyslím, jak to dojedeme. Takže, tak už jsem docela, už mě bolí záda. Já už jsem to moc tak jako zničený všechno. Ale ještě půjdu trošku střetě, protože když jako flakám střetě, tak mi pak začnou bolet spodky zad. Takže to musím prostě trošku... Takže neflakejte střed těla. Je to... Tak prostě. Jak budete to jo. No, to je super, jsem tady poprvý, takže jako máte tady úplně strašně velký, co se mi páčí. A hlavně dole prostě to je fakt obří, tyhle. Se mi to prostě moc páčí. Klidně bych si ukázal někdy znova, nějaký benče nebo tak, uvidíme, čau čau. Nějaký benče nebo nějaký třeba dřepy, co tady třeba s mistrem Pavlem vymyslíme, napíšem si, uvidíme. A taky hlavně, jak budete chtít vy, že jo, takže mi dejte do komentáře feedback, jak vás to bavilo, baví a já si jdu na dcerku. Mám tady další otázku z rubriky otázky a odpovědi. Nedívej se. Jaké jsou tvoje plány do budoucnosti? Asi můžeš, no. Jo. Jakože, trošku upřesnit, jakože, jaký období třeba, jakože... Trošku... No v tom fitnessu, celkem jako v životě. V životě, jakože, kdybych tam asi jako teďka tu posilovnu, kdybych myslel, tak asi dosáhnu nějakých jako co nejvíc, nejlepších mých jako možných naturálních výkonů. A jakože pak se uvidí dál, co udělám, no. Taková jako tajná věc, no. A jakože asi bych si chtěl otevřít svoji posilovnu časem. A prostě třeba jakože takový nějaký váhy, jako třeba 400 deadlift bych chtěl dát, 250 bench a třeba 350 dřep naturálně. Děkuji ti za odpověď, já jsem furt zadechaný z toho. Ale jako hustý tyhle, jako určitě jde všechno, když se chce. Takže prostě tak, no. Moje cíle, no ty vole. Na mrtvolu, aspoň taky tyhle těch těm 400, 350 šede. Na dřep tyhle to samé, protože to je fakt špatný jako. Ale taky třeba aspoň ty 3 kila. A na benchu, 200. Aspoň no, 220, no. Prostě budu se snažit z toho naturálního maxima vytřískat co nejvíc to půjde. No ještě jednou řekni, prosím tě. Že pak existuje ještě takový jedno jednačí maximum a to už... Až to prostě vytřískáme oba, tak se třeba jednoho dne potkáme na té temné straně, že jo? A tak jakože nic nemůžu slibovat, no, jakože... Taky ne. To já už vlastně podle některých vcipu, že? Nemůžu dělat něco, co jsem už udělal, teda.
Top gym, top váleček. Dobře, moje recenzi beru zpátky. Že moje recenzi na tyto fitko beru zpátky. A když si koupíte nový váleček, tak sem kam budu chodit. Ne, váleček pořádnej, tak tady budu chodit každý den. Ne, si děláme srandu samozřejmě. Neděláme. Váleček je základ prostě. To je fakt, no, takže prostě, lepší. Dokud není v gymu pořádný váleček, tak není pořádný gym. New Park. Byl by 10 z 10, ale prostě váleček byl ten bod. No, takže to je 9 z 10. 9 a špatný váleček z 10. Se jdete válet? Jo, jdem se válet, no. Už máme hotový podlift. Jdeme, pojď ju, další. A dost. Ještě je v celku. Jestli chci se do leta neudělá sám. To je fakt, no. Pomůžou strajdy, teda kolečko. Kolečka kvíli. Takže jsme dělali břicho, kolečko, jsme na závěru tréninku. Snad vás to bavilo, doufám nějaký feedback v komentářích. A ještě na pana Pejvla poslední final otázku. Řekni nám, jak takový silák regeneruje, spí a jako má stravu? Tak jakože v ideálním případě, co jsou jako třeba 60-70% dní, se snažím jakože jíst podle počtu, což jsou řekl tak 3 až 4 tisíce kalorií. A jakože bílkoviny, taky nepočítám bílkoviny, ale jim třeba jako piju mlíko hodně, jako maso se snažím, vajíčka, prostě takový mléčný výrobky, co má hodně bílkovin, ale jakože kalorie nepočítám, jakože prostě podle pocitu, když jsem na jezemi, tak už nejím víc. A jakože degenerace, jsem teďka jako dávám studený sprchy v rest day, takže po tréninku to není průjde dobrý, ale v rest day dávám jako třeba 3x týdně studenou sprchu, plus spánek se snažím třeba aspoň 7 hodin denně, takže jakože takový klasický prostě fitness life. No. Děkuji ti a jak slyšíte a vidíte, není to nic prostě zázračného a těžkého. Když se prostě chce, maká se, tak to všechno prostě dá. Tady to je prostě důkaz. Takže jo, všechno z tohto videa, dejte koment, like a odběr. A když budete chtít, tak se můžeme zase spolu mě setkat. Dáme nějaký benče, mrtvolky zase znova třeba na benče, dřepy. A uvidíme, no, co jim myslíme, napíšem si a dneska mi to fakt bavilo, co tebe? Jakože já mám radost, že jsem dal ten deadlift, což je jakoby maximálka, PR-ko na dvojku. A jakože celkově mi to bavilo, byla ta sranda, jakože vždycky s někým jakože dobrý zatrénovat, jakože nové zkušenosti, něco se rozvíjíš, nebo prostě jakože někdy trénuju sám rád, ale jakože vždycky je to dobrý s někým zatrénovat si, že to je asi vše. S trénkáči je to vždy super. Toť vše. A čau. Čau.